Rozhodnutí ústavních soudců jen pár měsíců před volbami politiky zaskočilo. Andrej Babiš mluví o pokusu, jak ho vymazat z politiky. Roste počet dětských uprchlíků mířících do Česka bez doprovodu rodičů. Jen za letošní leden jich přišla v porovnání s celým minulým rokem třetina. Na podobě voleb se teď budou muset shodnout obě komory parlamentu a zatím to vypadá, že najít společnou cestu by nemusel být problém. Jenže politiky bude tlačit čas. Dohoda by měla vzniknout nejpozději do konce dubna. Obyvatelé města Fort Lauderdale na jihu Floridy zažili tento týden dramatické ráno. Muž podezřelý v případu dětské pornografie začal střílet na agenty FBI, kteří přišli prohledat jeho byt. Dva zabil a tři zranil. Nečekaně delší a dražší dovolená. Češi, kteří teď chtějí vycestovat do zahraničí, si stěžují, že ministerstvo zdravotnictví zařadilo mezi rizikové země i ty, kde je pravděpodobnost nakažení covidem velmi malá. I po návratu z těchto destinací ale musí lidé do domácí karantény. Ostravská státní zástupkyně skončila sama před soudem. Pod vlivem alkoholu a nevypila ho podle obžaloby zrovna málo, sedla za volant a srazila se s jiným autem. Za těžké ublížení na zdraví druhé řidičky jí hrozí vězení. Představte si situaci. Měli jste nehodu, jenže si nesmíte zavolat odtahovku a ještě za odstranění auta zaplatíte dvojnásobek. Právě to by mohla být brzy realita. Do sněmovny totiž míří návrh, který by znemožnil, aby auta odtahovaly pojišťovny. Nově by to mělo na starosti ředitelství silnic a dálnic. A podle kritiků by to vyšlo dráž. Pro 7 Čechů si přišla zásahovka celníků. Na Darknetu, tedy na černém trhu internetu, prodávali drogy a nelegální steroidy. Vůbec poprvé v historii se českým celníkům podařilo zabavit i virtuální měnu. Za svou láskou 25-letým Muhammadem se vypravila až do dalekého Pákistánu a rovnou na veselku. Hrozivý faul. Včerejší ligovou remízu mezi Mladou Boleslaví a Olomoucí zastínil drsný zákrok fotbalisty Marka Matějovského.